co roste ze země, děkujeme ti a blahořečíme ti za tuto úrodu. Pozvedáme svá srdce plný vděčnosti za slunce, které spolu s deštěm, větrem a zemí spolupracuje v takové harmonii, že vyprodukovalo tuto hojnou úrodu. Jsme vděční za všechny, kteří pracují se zemí, aby tato úroda dosáhla plnosti. Přijď, Pane žně, Pane jásající, přijď a připoj se k našemu svátečnímu slavení. Ať je radost této úrody předchutí radosti, kterou máme sdílet, když budeme slavit konečnou nebeskou žeň, den dnů, kdy vše, co jsi počal, dospěje k svému dovršení. Buď veleben, Pane náš Bože, protože jsi nám dal tuto úrodu. Pane a prameni všech darů, vzdáváme ti díky za dar sladkosti, který smíme zakoušet v našich životech. Prosíme tě, abychom vždy uměli oceňovat a dělit se první o dobro a sladkost. Jsou každý den požehnání v našich životech. Dobře. Děkujeme moc. Děkujeme především Pánu Bohu a vám všem přejeme dobrou a nezapomeňte dát tomu druhému, než se